Jako textilní taška pomalu už vyjde v dnešní době stejně jako lepší papírová. Vy umíte do minulosti dodávat zakázky? Ve finále už mě nepřekvapí asi nic. To se asi odnesu, až se nebudeš dívat. Mám to spočítaný. Hradec Králové taky? S těma neděláme. Jejda. Teď budeme v září slavit 30 let přesně. Takže nemáte roboty. Jestli to neprotejká, To u termosky je docela důležitá věc. moucha tady lítá ještě. Tady. A pak jsou lidi, kteří nechodí každý den do práce. To jsem já. Moucha je pryč. Propisky, klíčenky, polep aut, vizit, používáš někdo vizit? Upřímně, asi si nechám poradit a myslím si, že vím, koho se na to zeptám, protože dnešní díl podcastu bude s Adamem Burkoněm, s tím nejpovolanějším, z Bart reklamky. A to mi věřte, že tomu rozumí, protože už to dělají přes 30 let. Vítáme vás u dalšího dílu Bart podcastu. Dneska s Adamem Burkoněm. Ahoj Adame. Ahoj Michale. My jsme dostali pozvání sem k tobě, k vám, tady do Bart reklamky, tak doufám, že nás necháš malinko nahlídnout přece jenom pod tu pokličku, protože ono už ten název jako hodně prozrazuje. Reklamka, jasně. Ale když jdeš třeba takhle jako po městě, Ježišmarja, vy jste těch reklamních předmětů a ploch zaplnili a vymysleli už tolik, že všude hodnotíš fonty, barvy a co všechno jste kde udělali a tak dále, protože jste všude. Ale určitě tohle jo, protože to je pracovní deformace úplně největšího kalibru, kdy člověk to sleduje všude možně, ať už jde po městě, ať už jde autem. Tak v rámci toho, že my tvoříme a realizujeme a instalujeme potom věci, co jsou vlastně všude vidět, protože to jsou ty reklamní prvky, kterým se firmy a vlastně značky, pro které to vyrábíme, prezentují, tak vlastně to člověk všude vidí a samozřejmě všude to kontroluje. Ať je to od nás a de facto je od konkurence, protože se chce člověk inspirovat. To je jako životní úděl vlastně na celý život, ať je člověk v práci, mimo práci. Loni jsem byl v Rakousku a s přítelkyní na lyžích byli jsme jakože na dovolený ve dvou a samozřejmě na parkovišti u hotelu parkovalo auto, co jsme polepovali. Samozřejmě moje radost to jsme lepili. Samozřejmě přítelkyně už pak na mě mohdy kouká, že jsme v Rakousku na lyžích a pak samozřejmě ta práce nepočká ani v Rakousku na lyžích. A ty, no ale s tímhle detailem jsme si hráli, to tady to bylo těžký ten roh polepit. No, to jako taky pak samozřejmě ten člověk jako z toho má radost, usměje se. Takže si třeba i vybíráš autobus, kterým jedeš domů, takže i když jedeš třeba nějakou 6 a je to dál k tobě domů, tak protože se ti líbí polep, tak si radši vybereš právě ten autobus. Věřím, že to má jako na mě i jako ostatní kolegy potom hodně vliv. I když si v obchodě něco vybírá, tak my jsme u spousty třeba produktů vytvářeli design, tiskli obaly, etikety, tak pak jako člověk jde na nákup do supermarketu a samozřejmě, že si vybírá ty produkty, kde se navrhoval obal naší agenturou a nebo kde jsme tiskli ten obal, tak samozřejmě, že to chce podpořit v rámci toho, protože ten podíl už na tom je. Napadá tě hned nějaká jako balík nějaký rýže nebo nějakých cukrovinek? Jako co je první napadlo, protože jsem to řešil v poslední době, nebyla to potravina, bylo to v hobby marketu, kdy jsme navrhovali obaly na jedny takový silný lepidla, budu zmiňovat značku, ale je de facto jeden takový hlavní výrobce. Takový to vyhynulý zvíře. Přesně tak a samozřejmě tam byla jako značka i od toho řetězce, jako jejich privátní, od toho hobby marketu a pak tahle, která samozřejmě cena byla vyšší. Samozřejmě tam víme, že i ta kvalita je vyšší, ale především ten design, ten tam jako za tom zahřál nejvíc, tak v ten moment jsem samozřejmě šáhnul tady po té značce a ani jsem na tě nepřemýšlel automaticky. A na to pokladní. Jsem se tomu zasmál. Můj produkt částečně na pokladní a ani pokladní. Aha, 150 korun poprosím, kartou nebo hotově. Jako, ty prodavač jsem to neřekl, ale ty myšlenky tam nějaký byly, to jako se otočit a to jako všem ukazovat, jako to bylo v nějaký scénce, ten Mr. Beans tam jako všem ukazuje, že má radost, že si něco pořídí, ale všem to ukazuje, tak také jsem měl samozřejmě z toho chutí proběhnout celý hobby market a všem těm specialistům, zákazníkům tam ukázat, to jsme navrhovali my jako. Řekni mi nějakou tu tvoji cestu. Jak ses vlastně, je nutno dodat, obchodním ředitelem dneska Bart reklamky stal? Jaká byla tvoje životní cesta? Jak ses vůbec k tomu oboru dostal? V studiu jsem zjistil, že mě baví komunikace se zákazníkama, vymýšlení různých nápadů vlastně na realizaci kampaní, tvorba vlastně nabídek a docela dost mě to chytlo a na momentě, kdy jsem po škole řešil, co dál, tak přišla nabídka, kterou jsem okamžitě využil a vlastně od té doby už tady, teď to bude 8 let, co vlastně jsem obchodníkem a teď i obchodním ředitelem vlastně tady u nás v reklamce. Chytlo mě to z hlediska toho, že ta práce je obrovsky pestrá, každý den je úplně jiný, každý den se řeší jiný zakázky, jiný motivy s jinýma zákazníkama. Je něco, co tě ještě vůbec překvapí po tolika letech? Vždycky si říkám, že jo, a ve finále už mě nepřekvapí asi nic. A to z hlediska požadavků od zákazníků, z
z hlediska termínu, protože samozřejmě už včera bylo pozdě, to je u každé druhé zakázky a už samozřejmě s tím i umíme pracovat. Vy umíte do minulosti dodávat zakázky? Dá se říct, že jo, pro našim zákazníkům spousta z nich to tak potřebuje a my už s tím jako pracujeme a už jsme vlastně i připraveni s výrobou a nastavení, takže ty jako zakázky dodáváme Včera. Obratem, přesně včera. V podstatě na cestě volá a vy už mu to tisknete, řežete a rovnou nakládáte do auta po cestě. Nezastavujeme, máme zpoždění. Je to tak upřímně. Fakt? No tak dobře, k tomu se ještě dostaneme. Já chci ještě jenom říct, že samotná reklamka jako taková si podle mě jako musela projít těžkou cestou už vlastně od toho začátku, protože umím si představit, že vy už jste na trhu 30 let? Teď budeme v září slavit 30 let přes. Krásný výročí, mimochodem kulatý, gratuluju. Děkuji. A vím, že taky spousta lidí už je tady opravdu jako velkou řádku let, tak si říkám, ty bláho, ale ono od toho, když se vrátíme jako na ten úplný začátek, což si jako umím představit, že tobě se bude jako těžko vzpomínat na ten 0. rok, ale když bych dneska začínal reklamní agenturu, ten trh je samozřejmě asi úplně jiný než před 30 lety, ale ta myšlenka bude asi dost podobná. To musí být strašlivě těžký, udržet se ty první roky vůbec na tom trhu, jo, zaujmout a vydržet takovou dobu, což asi něco znamená. Je to dost dlouhá doba a dodává nám to teď to, že máme velký portfolio zákazníků, co s náma dělají řádku let. Jako my máme několik aktivních zákazníků, s kterými děláme, dá se říct, na každotýdenní bázi. Každý týden řešíme nějaký nový projekt nebo je ten stávající rozvíjíme dál. S těma zákazníkama děláme 15-20 let jako v kuse. Krásná 30letka. Takhle nevymírají vám ještě ty zákazníci. Spíš se tak jako mění vlastně ty odvětví a oni sami jako dospívají, protože jak samozřejmě v celém světě se všechno mění, tak i oni se mění v jejich portfoliu služeb, ale byli zákazníci, kdy to byly ještě generace vlastně před nimi, ať už to byly třeba rodiny a teď už to řešíme s jejich dětmi, kdy už si vlastně předávají ty zkušenosti v rámci těch firm přes generace a není to to, že by automaticky vzali jako nějakou firmu, s kterou se tam dělá, ale že to zpětná vazba je taková, že tu referenci předávají v rámci té generace nebo ty rodiny známých vlastně všude, jako spoustu zákazníků máme v rámci referencí, které jsou vždycky pozitivní samozřejmě. A i na základě těch negativních potom máme i nový zákazníky. Tak co taky máš říct jinýho, že jo, samozřejmě. Takhle, máme i negativní zákazníky, samozřejmě, protože ne vždycky se všechno povede. Máme zakázkovou výrobu, všechno řešíme individuálně. Každý nový projekt je úplně jiný a řeší se od základu, od znova. Nový návrh, nová výroba, nová montáž, instalace, všechno je vlastně komplet nový, není tam nic sériového, ale troufám si říct, že i to, co se nevyvede, tak vždycky se zákazníkem vykomunikujeme tak, aby to bylo napraveno. Což je zase hezký, protože ty lidi pak mají pochopení tím, že to je zakázková výroba, všechno se dělá naprosto individuálně od začátku, takže samozřejmě ne vždycky se to může vyvíst, protože všechno je to lidská výroba, je to lidský faktor a my jsme omylní lidi, nejsme jenom omylní, za nás se nedělá nic, žádná automatizace. Takže samozřejmě se může stát cokoliv. A ty zákazníci k tomu přistupují, což je super. Takže nemáte roboty, který by za vás pracovali ještě dneska? K dnešnímu dní ne. A zatím jakoby ještě není nic vyvinutého do takové míry, aby to bylo, nebo aspoň o tom nevíme. Ani upřímně o tom třeba zatím já osobně neuvažuji, protože mně se ta lidská práce líbí a věřím, že třeba AI zvládne jako v obrovském množství už kreativně vytvořit, ale mně se to prostě líbí, když tam je ta osobitost, když nad tím jako přemýšlí člověk, z toho praktického využití a ne AI, což jako u toho marketingu, ten marketingový výstup musí odpovídat tomu lidskému faktoru. Nám tady teď prošel nějaký kolega nebo kolegyně, tak to je dobře, protože kdyby nás slyšeli přes sklo, tak zatím vás nikdo neplánuje nahradit, všechno je to o lidech. Přesně tak, neplánujeme. Ale ještě se vrátím v rychlosti na malej začátek, vlastně nenutně možná před 30 lety, ale zkrátka vy jste začínali primárně s pronájmem reklamních ploch. Možná některý to s vámi mají stále ještě spjatý, ale ty si říkal, že i ty jednotlivé firmy už malinko obměnily vlastně to svoje zaměření. Muselo se to určitě dít i u vás, protože jste nemohli dělat jenom jednu věc, to byste tady asi nebyli dneska. Ano, my jsme úplně naše vlastně portfolio služeb neobměnili, ale spíš rozšířili. Vlastně asi mě teď z hlavy nenapadá jediná věc, od které bychom jako opustili, že bychom i historii dělali a teď už ji neděláme. Kráceně, tak primárně tam, kde se vlastně začínalo, jsou reklamní plochy, a to je to naše hlavní gro do dnešního dne a vlastně už i před těmi 30 lety, kdy jsme začínali, tak to bylo to primární, co pro nás bylo nejdůležitější, takže pronájem Citylight vitrin, billboardů, navigačních tabulí na sloupech, pronájem reklamy na městské hromadné dopravě. A to ať už tady u nás v Pardubickém kraji, tak nebo po celé České republice. Už děláme kampaně i v zahraničí.
to bylo to primární, co máme a co nám drží vlastně celou tu dobu. A pak postupem se tam nabalovaly ty další záležitosti, ať už jsou tiskoviny, kdy máme vlastně tiskové stroje, kdy to začínalo, dá se říct taky před těma 25-30 lety, kdy to byly ještě letákový období, kdy vlastně každý řetězec, každá firma měla jenom tištěný katalogy na všechno, protože nebyl internet, nebyly e-shopy, takže to bylo obrovské množství, se dá říct, tiskovin, který samozřejmě v dnešní době už je úplně, se dá říct, na tak jako procentech, na promily z toho, co se to dělalo před těmi 25-30 lety. Už se netiskne tolik. Hodně to postup, přesně tak. Už se hodně digitalizuje, je to samozřejmě z ekonomického hlediska, kdy firmy šetří náklady, je to z ekologického hlediska, kdy firmy šetří přírodu a je to z hlediska té digitalizace, kdy nákupy přes online katalogy a e-shopy jsou daleko snazší, jednodušší. My jsme v historii taky měli spousty katalogů vlastně na reklamní předměty, co jsou mimo jiný taky naší složkou portfolia, kdy dodáváme reklamní předměty všech typů, zakázkový, nezakázkový, včetně brandingu pro naše zákazníky, tak už my jsme digitalizovali, jsme ekologičtí, takže z hlediska ekologie, efektivnosti už nemáme tištěný katalogy, ale máme to taky digitálně na našem vlastně reklamka.eshop.cz. Mezi ty další vlastně služby a odvětví, co máme, tak je samozřejmě realizace zakázkového textilu, realizace i konfekčního textilu, ať už pro reklamu nebo i vlastně pro pracovní sféru, kdy zvládneme od malých projektů, kdy teď řešíme tady pro cateringovou společnost de facto jednotky kusů vlastně textilu pro jejich kuchaře, až po jako velký projekt, kdy jsme pro vlastně kina Cinestar dodávali vlastně pro veškerý personál zakázkový košile, polokošile, co vlastně dnes a denně můžete vidět. Když jdete do kina se na něco podívat, tak vlastně od uvaděčů, vítačů tady těch až vlastně po recepční prodavače, tak všechno má vlastně reklamní textil od nás. Že to je taky jedno krásný vlastně odvětví služeb, co my děláme a v kterém se dá jako hezky realizovat, což máme. Další určitě se dá říct, co je takový naše statický, tak to je grafický studio, kde máme vlastní grafiky, co vytváří od kreativity až po běžné tiskoviny, všechno vlastně tady u nás. Pak samozřejmě to nejmodernější, tak to je onlineový středisko, kdy máme kolegy, co vytváří ať už webové stránky, tvoří reklamní newslettery, spravují sociální sítě, spravují PPC kampaně, placený vlastně našich zákazníků, tak to je takový to spíš středisko budoucnosti, se dá říct, tak to hodně rozvíjíme a jsme za to rádi. Pak samozřejmě je taky důležitý a potřeba zmínit středisko, co máme na výrobu vlastně značení, ať už to jsou 3D světelný loga, nebo jenom 3D, 2D nápisy, desky, no se to nezdá, ale ať už je to malá provozovna, kancelář, tak každý potřebuje mít označení, se prezentovat to svoje logo a vlastně tu svoji službu, ať už je to někde na ulici, nebo je to velká výrobní hala, všechno vlastně vyrábíme i montujeme, což je ten jako velký benefit, kdy zvládneme se to kompletně zaměřit, vyrobit a vlastně i namontovat. Zvládneme i demontovat případný předchozí logo, co jsme třeba nerealizovali my, to je taky velký benefit. A pak samozřejmě to naše takový druhý hlavní gro a to je vlastně výroba jako velkoformátový reklam, ať už to jsou banery, reklamní polepy a pak samozřejmě i instalace těch polepů. To je takový to, o čem vím, že my to děláme fakt jako dobře a to vidím z hlediska toho množství, kolik toho děláme a hlavně, že se nám vždycky ty zákazníci vrací, protože s tím jsou spokojení a to jsou reklamní polepy vozidel, výloh, vlastně obecně tisk samolepících folií, velkoformátových bannerů, kdy my to všechno graficky vlastně zpracujeme, vytiskneme a zároveň to vlastně nainstalujeme, ať už je to vozidlo, ať už je to loď, vlastně z dopravních prvků jsme lepili, se dá říct úplně snad všechny. Myslím, že vrtulník nám jedinej chybí, že jestli má někdo vrtulník, tak... Lidi s vrtulníkem, prosím, hlašte se na Adamův e-mail, který najdete v popisku nebo na webu. Přesně tak. Toho je tolik, já vůbec nevím, čeho se chytnout dřív, protože mě by zajímalo dvě věci. Začnu asi tím, kolik vás na to sakra je. Čistě tady na reklamce u nás je více jak 35 kolegů, kde to jsou všechno vlastně kmenoví zaměstnanci, to znamená lidi, co dochází každý den do práce. Víc než 35 lidí a pak jsou lidi, kteří nechodí každý den do práce. To jsem já. To seš ty. Já jsem ten 36. Zajímalo by mě, jestli s 35 lidma dokážete dělat tohle a nejenom pro Pardubice, nejenom pro Českou republiku, ale i pro nadnárodní firmy i do zahraničí, protože ta práce není jednoduchá, určitě jak na hlavu, tak na ruce a umím si představit, že ne každý to prostě jako zvládne dlouhodobě dělat. Samozřejmě je tam určitá náročnost na to pochopit veškerý principy z technologických postupů a vlastně naučit se to všechno. Chvíli to trvá a v momentě, kdy ti to chvíli trvá, tak to nechceš dělat měsíc, už to chceš dělat díl a hlavně
Já si troufám říct, že všichni kolegové, co tady vlastně s náma na reklamce jsou, že je to baví, koukají i na konkurenční jako realizace, protože ta práce je baví tím, že to je fakt kreativní, každý den je úplně jiný, tak je to naplňuje, takže jako my to střídání těch kolegů máme jako úplně minimální. Tak to mimochodem potvrzuju to nadšení. A úplně upřímně, protože my, když jsme tady chystali tu techniku s kolegou a ty jsi sem sednul, tak můžu taky, takže jako zajímá mluvit o tom tématu a tak, takže mám pocit, že tím žijou. No ale navážu na jednu jinou věc, protože my už jsme se o tom tak trošku bavili u autobusů nebo u různých, já nechci říkat ani reklamních předmětů, ale prostě nějakých nosičů, identity nebo jakkoliv to nazvat. Protože v podstatě každá věc, která někde je, pravděpodobně, nebo logicky někdo musel vyrobit, navrhnout, vymyslet, protože to často není jenom o tom vzít nějakou generickou skleničku a prostě si na ní lípnout logo, ale možná to má nějakou myšlenku, možná i celistvou, třeba pro tu celou společnost. A málo kdy to člověka napadne jako na první pohled. To znamená, že věřím tomu, že když chodíš po městě, vidíš nějaký možná reklamní předmět nebo předmět obecně, tak člověk musí prostě pořád přece přemýšlet, jo, teď držím věc, nad kterou někdo hodiny a týdny přemýšlel a já ji teď mám v ruce. A vy to umíte vyrobit, vy to děláte, často to jste dokonce i vy, ti realizátoři, od začátku až do konce. A snažíme se to vždycky vymyslet tak, aby to pro toho zákazníka bylo nejoptimálnější pak, ať už z hlediska prodejů, anebo z hlediska budování té značky. Že přesně to, co říkáš, tak vlastně obal prodává. A to nemusí být jenom obal od brambůrek, který taky musí mít nějaký design. Když budeš mít bílej obal, na tom bude brambora, versus pak budeš mít vedle obal, kde má prostě nakrájený ty brambůrky, co tam je jedné vedle druhý, krásně úplně upečený, který si vezmeš, než potom, kde vidíš ty brambůrky naservírovaný ještě na nějakým zlatým tácu, ale nemůžeme to samozřejmě obsah zaručit, ale ten obal vlastně to není jenom pytlík od brambůrku, ale celá ta značka. A my se tím tady zabýváme a není to o jednom člověku, je to tady o týmu, jak bylo zmíněno, více jak 35 lidí, který je naprosto perfektní, skvěle sehraný a rozdělený do odvětví nebo respektive do oddělení, kdy každý se vlastně specializuje na to, čemu on sám nejvíc rozumí a co mu nejvíc jde a my všichni spolupracujeme navzájem a pak ty výsledky vypadají tak, jak vypadají. Máme tady obchodní oddělení, co vlastně celou tu zakázku řídí, kdy každý zákazník má vlastně přidělenýho jednoho reklamního poradce, co je vlastně člen tady obchodního oddělení, kdy se stará o ten servis vlastně a průběh celé ty zakázky v rámci té komunikace. To znamená, ten zákazník komunikuje jenom s tím poradcem, který má dohled na to, co zakázkou, ví o ní všechno a on vlastně tady interně to rozděluje mezi tím grafickým oddělením, výrobním oddělením, online oddělením a je to vlastně celý takovejhle tým, kde my tady všichni spolupracujeme navzájem. Každý dělá to, čemu nejvíc rozumí a podle toho potom ten zákazník může mít výsledný produkt, s kterým je spokojený. Požadavky klientů se mění, způsoby prezentace, kdy firmy chtějí ekologičtější materiály a obdobně. Takže tom se tady všichni vzděláváme, protože nás to samozřejmě baví a rosteme v tom tak, aby jsme zvládli vymyslet ty řešení ke spokojenosti a funkčnosti. Ty mluvíš i o ekologii. Mně napadlo možná i něco jako vizuální smog a to už bylo, když jsme se bavili o nějakém tom předchozím příkladu, třeba s brambůrkama nebo cokoliv, může to být nějaký lesklej papír a může to být opravdu jako krásný obal, ale ono těch krásných obalů tam prostě bude potom spousta. Tak jestli vlastně, když to řeknu zpátky na stromy, jestli vlastně dneska už není možná i ten cíl malinko diskutovat nad tím, nepřeplácávat třeba i ty města těma barvama a podobně. Věřím, že ty největší firmy, a možná nejenom ty, se tím zabývají, ale zajímá vás to taky jako malinko třeba i edukovat ty klienty, nějak je vést do budoucna, protože ty trendy se mění a zase, aby i oni byli aktuální a aby byly trendy. Určitě, my jako fungujeme jako reklamní agentura tak, ne, že bychom jenom obchodně zprocesovali tu vlastně zakázku, proto i ty naši obchodáci se nemenují obchodní zástupce, ale vlastně reklamní poradci, že my se snažíme tomu klientovi navrhnout to řešení a pomoct mu. Zkoušíme vlastně díky vlastně grafickému oddělení na všechno udělat vizualizaci a ten návrh, jak by to vypadalo ještě v momentě, než se to vyrobí, ať to všichni vlastně vidí na papíře, jak to vypadá. Takže s tím pracujeme a snažíme se tomu zákazníkovi to řešení navrhnout a ne ho jenom splnit. Což je jako velký benefit
a zatím si chceme jako samozřejmě stát i nadále. Rozumím. Navíc ono něco jinak vypadá třeba na počítači v tom barevném prostoru a potom něco jiného zase vypadá po vytisknutí na nějaký materiál typu textil nebo sklo, který ještě navíc je třeba průhledný, tak je to perforovaný a podobně. Teď tady machruju, protože jsem to viděl tady právě ve výrobě. Takže jo, věřím tomu, že některé ty věci potom vidět je důležitý a myslím, že to i ušetří spoustu peněz i těm klientům, že vlastně vy jim řeknete, hele, jasně, rozumím, na plišáku dobrý, ale tady to musíme udělat třeba jiným způsobem, protože by to nevyniklo. Přesně tak a proto jsou krásný pak ty vizualizace, kdy zvládnem si troufám říct v dnešní době udělat vizualizace a náhled skoro už úplně na všechno, kdy to člověk vidí na tom monitoru, nebo když si to vytiskne na papír, když to chceme mít fyzicky, tak to vidí, jak by to vypadalo a i u mnohých věcí vlastně děláme i vzorkování, co znamená, že by to tomu klientovi urobíme v jednom kuse, uděláme nátisk barevnosti, aby se to vyzkoušel, jestli to na té výloze bude hezký, nebude to hezký, jestli mu to bude kooperovat vlastně s těma dalšíma prvkama, co už třeba na té budově může mít, jestli se mu to bude líbit, ta funkčnost tam je, takže tady tomu budeme určitě naproti a neděláme to, jako, že toho vyrobíme celé množství a pak řekneme, ono to je docela hnusný. My jsme to říkali. My jsme to říkali, ale prostě jsme vám to neřekli, takže si to odveste. Takže to je to tak jako, snažíme se, není to samozřejmě ve 100%, protože jak jsem říkali, my jsme lidi a někdy jsme omylní, ale v tom valném měřítku, v té většině se nám stává, že i my, když cokoliv tiskneme, tak si všímáme vlastně gramatických chyb třeba, co jsou v těch textech, jsou to katalogy, jsou to plakáty, nebo to rovnou upravíme, když vidíme, že to je jako ozivný a to je taky takový ten jako benefit, že ty lidi u toho přemýšlejí. A to je pak pro toho zákazníka samozřejmě úleva, protože každý udělá nějakou chybu. Viděl jsem často právě třeba i v zahraničí nějaké jako vtipnosti, kdy vlastně se třeba otevřely nějaké dveře nebo na dodávce, teď tam odjeli ty písmenka a najednou se z toho stalo třeba sprostý slovo. Jako toho přemýšlení nad tím musí být fakt jako mraky, aby se to dalo dohromady. Ale když budu mít nějaký projekt, umíte mi třeba vytisknout na, já nevím, malý autíčko, na nějaký model, nebo umíte mi tu věc jako dostat do ruky, abych si třeba to jedno tričko nebo jednu obálku z těch milionů, kterou chystám, umíte mi to vytisknout? Je to tak, děláme to a my to i mnohdy doporučujeme. U těch větších projektů, aby ten zákazník to viděl i fyzicky. Mimo to, že samozřejmě doporučíme, a to je za nás mluví praxe, kdy víme, že když je autobus tady městské hromadné dopravy a dáme fotku člověka vlastně na okenní část, kde je ta posuvná, to okýnko, tak tomu zákazníkovi řekneme, hele, v létě, až tam pojedou lidi v tom autobuse, je tam teplo, ten moment, takhle vezmu za okýnko, takhle ho zatáhnou a ta hlava se nalepená na tom okně, tak přesně takhle ujede a najednou člověk je bez hlavy. Tak v ten moment vlastně my v rámci té praxe tomu zákazníkovi to doporučíme udělat jináč a rovnou jej ideálně navrhneme řešení. Velká vlastně e-shopová společnost, můžeme říct vlastně jmenuje to Allegro, tak my pro ně vlastně rebrandujeme dodávky, jelikož koupili tady zásilkovou společnost v České republice. My jsme vyhráli výběrové řízení, kde toho součástí potom vlastně bylo, že jsme i vyvzorovali ta auta, protože to je několik stovek dodávek, co vlastně měníme na teďkon Allegro One, což je vlastně dopravní společnost, tak jsme udělali fyzicky vlastně vzorek, aby oni to viděli, jak to bude přesně vypadat na té dodávce, jak to bude korespondovat s tou celou karoserií toho auta a zdali není ke zvážení to někde posunout, upravit, zvednout, zmenšit, zvětšit. V momentě, kde je to jedno auto, tak samozřejmě tam jako se dělá ten pokus vlastně na tu první dobrou, buď to dopadne nebo ne. Když ale se u těch větších projektů, na který se jako primárně specializujeme, tak tam vždycky děláme nejdřív jako první věc, kterou děláme, aby ten zákazník schválil ideálně, pokud to samozřejmě není opakovaná záležitost, a pak až vlastně to vidí a máme takový to zelený stanovisko, je to super, je to v pořádku, tak vlastně my to celý zrealizujeme a pak už to jsou i velký objemy, jak to zvládneme během jako velmi krátké lhůty nebo podle potřeb a přání zákazníka. A za tu dobu, co jste na trhu, tak určitě byla nějaká věc, která už prostě vymřela. Něco, co už se nedělá, něco, co už je prostě pasé. Typicky třeba to jsou klíčenky, kdy 15-20 let klíčenka byl bestseller, to byl prostě nejlepší reklamní předmět, co se rozdál úplně všude a když chtěli ta firma nějakého zákazníka umlčet, tak mu dala klíčenku jako dárek a vlastně to bylo vyřešený, ale v té době vlastně ty klíčenky málo kdo jako používal a teď už se to mění, že klíčenka není reklamní předmět na rozdávání, ale když to firmám dodáváme, tak oni to mají vážně jako praktickou věc, co fakt mají pro ty zákazníky a oni fakt na to mají různý čipové karty, klíče od firmy a obdobně, kdy ty lidi to používají už jako prakticky, než jako levný rozdávací dárek. Možná na konferencích, odborně, třeba tam občas bývají takový ty nosiče těch jmenovek. To je vlastně ta praktická záležitost, tak to se třeba jako mění.
před těmi 15-20 lety všude byly reklamní žetonky do košíku. No jasně. Úplně každý to měl na klíčích. No jasně. V dnešní době máme to v portfoliu, občas si to někdo objedná, ale už se to prostě nepoužívá. Ale reálně ty košíky my furt potřebujeme, furt na to potřebujeme ty 5 kačky. Nevím, co se změnilo, jestli už lidi jsou bohatší a mají 5 koruny u sebe Možná. a nepotřebují tomu ty cvočky. Tyjo, tak to se divím, protože já už jsem třeba hotovost a klíče nemám vůbec, takže já bych byl úplně ztracený, tak já si u vás asi nějaký objednám. Objednej si nějaký tady žetonky, Já si objednám. protože to prostě taky 15 let zpátky to každá firma měla ve svém balíčku reklamních předmětů a teď už si to jako objednávám míň firem, portfolio to máme, ale určitě tam jako jsou vidět propady, takže v tom se to mění. No, tiskne vůbec někdo ještě vizitky, používá někdo vizitky, já už jsem ji nedostal pěkně dlouho teda. Taky 10 let zpátky to bylo automaticky, kdy každý pomalu zaměstnanec ve firmě měl vizitku se svým kontaktem, pracovní pozicí, logem. Ve Štrajtofli prostě muselo být, jasně. Pak mně přišlo jedno období, kdy najednou všichni začali digitalizovat a kdy to měli přes QR kódy, že se to nahrávalo vlastně do mobilu, nebo to bylo jenom elektronicky, že se to posílalo. A teď mně přijde, že se to zase tak jako trochu vrací, že lidi zjistili, že tohle je takový to jediný osobitý. A jestli ten člověk si to nechá nebo vyhodí, to už samozřejmě individuální, ale spíš, že ty firmy to jako chtějí mít, že to je naopak, že spíš do toho investují, že chtějí mít kvalitnější materiál s nějakým efektem, nebo ten tisk, že tam chtějí mít parciální lak, ražbu a že naopak chtějí, aby ta vizibilita byla na nějaký třeba prémiovější úrovni. Viděli jsme jako klienta, co si navolil takových prvků, jako tam bylo úplně všechno, co snad šlo na tu vizitku. Vypadala teda fakt jako Nobel a mu to vyšlo pomalu 30 korun za vizitku, což jako už bylo hodně jako ustřelený. Co třeba dřív vůbec nebylo trendy a dneska úplně běžná věc, nebo tím třeba překvapíte toho klienta? Mnohdy jsou to spíš jako užitné věci, znamená praktické záležitosti a i vyšší kvality. Takže už to nejsou, že koupím nejlevnější termosku, jenom ať má klient termosku, ale už ho to klienta zajímá nejenom cena, ale jestli to neprotejká, jestli to je... To u termosky je docela důležitá věc. Tolik specifik k jedné věci, k jednomu jedinému předmětu, ale vlastně se to pořád točí kolem jedné věci. Dřív se používaly klíčenky, protože je lidi nosili, potřebovali, nebo já nevím, viděl jsem píšťalky, nikdy jsem je neviděl nikoho použít, ale taky už to jako odešlo. Možná vizitky, ale každopádně jsou to vlastně věci, ty reklamní předměty čistě, který ty lidi zkrátka chtějí mít u sebe, protože pak to dává ten největší smysl, že jo? Pokud mám powerbanku s logem té firmy a pak takhle chodím, že, tak najednou ukazuju vlastně všude. Nebo tašku, reklamní tašku, že umím si představit papírovou, ale ta dlouho nevydrží. Ale když dám někomu hadrovou, dobře, budu muset něco zaplatit. Ono to už úplně na stejno, jako textilní taška pomalu už vyjde v dnešní době stejně jako lepší papírová, ale tu textilní nevyhodím, prostě tu mám, já už mám v autě asi 4 jako na nákup a že vlastně ani reálně to nemám jako šanci všechno utahat, ale prostě beru si to a zase naopak, když jsem v supermarketu, tak jako nepoužívám tady papírový ani plastový tašky, co tam vlastně jsou i spoplatněný, takže tohle je ta jako budoucnost. No a stává se ti, že jdeš nakoupit, máš s sebou 4 tašky, pak se podíváš do toho kaslíku a není tam ani jedna? To se taky samozřejmě stává, proto je lepší mít v rezervě všude. V práci jednu, doma jednu, v autě jednu, to je jako takový. Já ji mám v každých dveřích a ještě normálně mám hozenou jednu v rezervě, vzadu pod kufrem a i tak si občas musím koupit papírovou, která prostě nevydrží moc, no tak dobře, nejsem jediný, děkuju. Nejseš jediný, u nás je to spíš pracovní deformace, že to máme dost a že toho pak zpětně dostávají od zákazníků vždycky jako dárky. To, co jsme si vyrobili, to je jako nejhezčí vždycky vánoční dárek. Takže Vánoce jedou, to je vlastně docela dobrý téma. Vánoce musí být peklo připravovat pro tolik klientů Vánoce, protože to je v jeden čas, všichni to potřebujou, všichni to chtějí a je toho velké množství. Stíháte Vánoce? Vánoce pro zákazníky stíháme. Jestli je stíháme v nějaký vlastní atmosféře, nějaký pečení nebo nějaký nápoje vánoční, to se snažíme, ale v rámci do reklamních termosek? Do reklamních hrnečků samozřejmě. Protože to máme tady, takže používáme hrnečky. Jsou moc pěkný teda mimochodem, to se asi odnesu, až se nebudeš dívat. Mám to spočítaný. Těch krabic věcí musí být obrovský množství. V té sezóně to pak jako není kancelář, ale skladiště. Zase třeba spousta firem přijde i 2 týdny před Vánocema a zjistí, že jim v rámci nějakého marketingového budžetu zbyly finance. V ten moment řešíme vlastně na poslední chvíli ještě, aby dočerpali nějaký reklamní předměty, dárky, tiskoviny, takže je to jakoby hektický. Ale ještě se nestalo, že bychom něco nezvládli. Takže jim napálíte termosky za 4násobek, aby to zkrátka vyčerpali. Ta cena je stejná, ještě když máme všechno vlastně na e-shopu, kde máte ty ceny vlastně jsou transparentní, takže tam jako to je relativně jednoduchý. Uděláme reklamní vložku, jak je to správně ten web? Reklamka.eshop.cz. Skvěle. Mimochodem hrozně cením, že vlastně vy máte reklamka.cz, to je ten nejlepší název, který můžete mít.
Tak my mnohdy jsme přemýšleli vlastně nad tím názvem společnosti, co bylo v rámci toho vývoje. My jsme se vlastně do roku 2019 jmenovali Bard Media, vlastně celou tu historii, ale protože jsme úplně z kraje byli mediální agentura, to znamená, my jsme měli reklamní plochy, dělali jsme především kampaně. Ty všechny naše služby přibývaly vlastně v průběhu. To první, s čím jsme začali, tak byly reklamní plochy. Pak to všechno se postupně nabalovalo, tiskoviny, polepy, grafické práce, online textil, 3D výroba. Všechno to bylo jakoby postupně až časem. A vlastně přesně v tom roce 2019 jsme si řekli, hele, my už nejsme ale jakoby média. A spousta těch firm, jako zákazníků nás vnímalo, že jsme ta mediální agentura. A pak, když zjistili, že už tady 15 let máme grafický studio, že vytvoříme kompletně celý grafický manuál, nebo že tady máme vlastní výrobu, ten moment vlastně my jsme přišli s tím, že by bylo vhodné změnit název té firmy. To znamená, že už nejsme mediální agentura, jsme reklamní agentura. Ten moment vlastně přišlo to, že z Bard Media jsme se převěnovali na Bard Reklamka, což nás nejvíc specifikovalo, že jsme reklamní agentura a podle toho prostě Bard Reklamka. Je toho hodně, mohli bychom tady být podle mě do rána a já budu rád, když se třeba ještě vrátíme a možná třeba časem se podíváme i na nějaký detaily ve výrobě a podobně, bylo by to super. Každopádně, co plánujete, kam se ten celý trh vlastně posouvá teď? Toho outdooru, z toho venkovní reklamy se to přesouvá do toho online, to znamená do těch mobilních zařízení, počítačů, televizí. No, jasně. A tomu vlastně my přistupujeme tak, že rozvíjíme vlastně to digitální prostředí z hlediska, teda u nás je to online marketingové oddělení, kdy tady máme kolegy, co zvládnou vytvořit webové stránky, co zvládnou dělat placené kampaně, vlastně takzvané PPC kampaně, kdy to je ve vyhledávačích placená reklamní kampaň vlastně zákazníka, ať už je to ve vyhledávačích v rámci pozic nebo bannerové reklamy, jsou takový ty, že někde něco zadáte a pak vlastně to vidíte všude. Tak to vlastně zpracováváme komplet a máme tady na to velmi šikovný kluky, co to všechno zpracovávají, tvořej. Je to i obsah sociálních sítí, kdy to graficky vlastně navrhneme, ať už je to příspěvek, ať už je to video, co zvládneme natočit, graficky zpracovat příspěvek, tak vlastně to zvládneme celý zveřejnit a ten zákazník to má takovou jako službu na klíč, že ty kampaně jsou úspěšné a vlastně tomu zákazníkovi to nahradíme ten offline, který samozřejmě je důležitý taky stále jako podporovat, protože ty lidi jsou venku, nejsou jenom zalezlí doma. Taková ta kategorie offline online, jo? Teda je to potřeba zkombinovat. Je to potřeba zkombinovat. Já vím, že u nás je to právě dobrý v tom, že my zvládneme oboje a tím to krásně prolneme, protože to zase bude dělat jedna firma a jeden vlastně ten rukopis toho. Takže my to vlastně prokombinujeme a té firmě to vlastně navrhneme a zrealizujeme tak, aby to bylo celý prokombinované, dávalo to význam. Ten jeden člověk, co pracuje s tím barevným profilem té firmy, má ji nakoukanou takzvaně a taky vlastně potom už jedno, jestli se rozhodnou v tu chvíli využít nějaký design na tričko, na vizitku, no ale zároveň taky na web nebo samotný web, že jo? A vy to tady vlastně uděláte doslova pod jednou střechou s jedním člověkem na telefonu, kterým prostě to vyřeším, to znamená, nemusím volat 30 lidem a každému vysvětlovat, co vlastně chci, protože vy si to tady vykomunikujete potom už interně sami. Ale my jsme to zmiňovali, vy jako reklamka jste opravdu nejenom v Pardubicích nebo v Česku, ale fakt i v tom zahraničí. Ještě na ten závěr malinko se mi pochlup, protože mě se hrozně líbil jeden příklad, o kterém si mi mluvil před natáčením, pro koho vy jste vlastně dělali. Řekni mi nějaký třeba projekty, který vás opravdu jako bavili. Projekty, co nás bavily a co jsou viditelné jako po celém světě, i když to vidíme my, tak vlastně pro jednoho tady výrobce autobusů vlastně na nový autobusy realizujeme polepy těch zákazníků, co znamená, oni vyrobí autobusy pro nějakou dopravní společnost, zahraniční, českou, nebo třeba jako organizaci státní, to znamená pro město nebo stát, region, každý to samozřejmě má jináč nastavený, tak my na to aplikujeme ty brandy těch dopravních společností, těch měst, těch různých státech. A nejenom v Česku teda. No my to realizujeme tady v Čechách, kde ten výrobce je, ale on to pak posílá všude možně do světa. To znamená, už jsme tady měli kolegu, co byl daleko v zahraničí a vlastně věděl tam ten náš polepený autobus, co jsme dělali půl roku tady, vyráběli tady u nás v Pardubicích na stole, pak jsme to aplikovali u zákazníka a vlastně to tady bylo přes půlku světa pomalu jako viditelný, tak to je hrozně hezký a není to jen u těch polepů, je to třeba i u obalových materiálů nebo prodejních systémů, kdy pro jednoho britského výrobce vyrábíme vlastně plastový kartonový stojánky na jeho kosmetické produkty, kde vlastně to všechno vyrobíme tady v Pardubicích a vlastně on to rozdistribuje do různých drogerií napříč Evropou a tím světem.
Já už si tady vypínám svoje poznámky, do kterých jsem se pomalu dneska ani nepodíval, protože my jsme si pořád povídali o zajímavých velkých projektech, ale i o těch maličkatých, od těch nejmenších klientů po ty největší nadnárodní. To je úžasný, co se vlastně v Pardubicích dá všechno postavit, vyvinout, navrhnout, vydiskutovat a dodat. Mně to přijde úplně úžasný a myslím, že bychom jako měli být vlastně a máme být na co právem hrdí. I možná jako Pardubáci, i přesto jasně je soukromá firma, rozumím, je to biznis, ale hrozně vám přeju, aby se vám dařilo i dál. Děkuji moc krát a samozřejmě srdce jsme Pardubáci, ale i v rámci sportu, že děláme pro spoustu sportovních klubů, ať už to jsou brandingy zimních stadionů, nebo i venkovních sportovišť obecně, tak samozřejmě tam určitá rivalita je, ale v tenhle ten moment jde ego stranou a samozřejmě spolupracujeme třeba i s jinými hokejovými kluby. Hradec Králové taky? S těma neděláme. Jejda, to je ale náhoda. No to mě mrzí. S těma neděláme, to prostě... Je to legrace a neděláme... Milujeme Hradec, samozřejmě. Děláme spousty sportovních klubů a děláme to vlastně i jako s láskou, že to není vůči jako konkurenci, ale ať to děláme jako pardubická firma se srdcem, kdy pardubický sport podporujeme maximálně, tak samozřejmě chceme i, aby ty konkurenční sportovní kluby třeba to měly, a to i jiné firmy v rámci vlastně obecně nejen regionu, ale celých Čech, Slezska, Moravy, Slovenska, vlastně celé Evropy, tak aby ten zákazník prostě měl kvalitně odvedenou službu. Je to krásný, hrozně hezky se to poslouchá a budu vám přát minimálně dalších těch 30 let. Děkuji moc krát tobě, Michale, a samozřejmě všem zákazníkům, díky kterým můžeme nadále růst a vlastně rozvíjet se. Já doufám, že vás bavil i tenhle díl podcastu, protože vy si samozřejmě můžete na všech podcastových platformách a u nás na YouTube poslechnout i ostatní díly a věřím, že se tak dozvědět třeba zase něco malinko jiného z toho širokého portfolia firmy Bart.